Ahoj, opět se vám hlásí doktor Z s novým dílem, ježišmarja, s novým dílem Painter's Guild a Giacopo je nemocný. To nemůžeme mít ani chvilku klid, no nemůžeme, když máme tři takový starý páprdy, ale to je hrozný. To je hrozný. A zrovna jsme ho dali do toho, do postele, tak to je fajn. Sofonisba se chce pokusit o mistrovské dílo. To nás bude stát 2 kila. Jasně, hele, pořídíme to, ale půjdeš spát, protože se na to vyspíš. A Sandro se chce taky zlepšit, chce taky mistrovský kousek. No jo, Sandro, ale to bohužel asi nepůjde. No, zatím to odmítneme. Jasně, no. Můžeme se o to pokusit později a nějak tě to neraní na srdíčku. Namalujte tohle z toho. Kdo by to, no, Giacopo by to mohl malovat, jenže Giacopo je jaksi... Hele, na co tady čeká tenhle z ten? Může by to někdo říct? Proč tady čekají tyhle? Proč tady? Co tady chce? Hele... Vyměňte ho, vložte ho sem, ty běž malovat masterpiece, ty dokonči tohle, ty zkus tohle, to zvládneš, no uvidíme, jestli to zvládneš, no nezvládáš to, jak to, že to nezvládáš, ale ty si běž lehnout na samotku, Jička, zkusíme to takhle, ty chceš co, ty chceš tenhle, hele, ten půjde lehce, tak, Giacopo je vyléčen! Giacopo, ukaž mu, jak se to maluje. Chudákovi. No, tomu teda moc neukazuješ. Giacopo, jak ti to nejde? Bych nám namíchat aspoň barvy. No tak, tenhle ten obraz nezvládáme. Teda jako docela těžce nezvládáme. Perozo zase spí, to je fajn. Sofonisba je mistr! Sofonisba je naše nová... Tady asi vedoucí, protože tihle pánové nám brzy odejdou do věčných lovišť. Zachráníš to ještě? Už to nezachráníš, co? Už to asi nezachráníš, to už nezachráníš ani, to už nezachrání ani mistr. Kdo pak je zase nemocný? Perozo je nemocný, no to je příšerné. Půl hvězdičkový obraz a my to namolujeme na 2,5 hvězdičky. Sofonisbo, předvej se teďka. Předvej se teď, protože... No, to ti moc nejde, co? To ti moc nejde, ti tady bude muset pomoct. Tady, ale to se mi líbí, jak člověk má zaznamenáno všechny ty svoje malíře. Mě by zajímalo, co je to červený... Heleme se. Zkusíme to ještě jednou. Naposledy to zkusíme. Perozo je furt nemocný, ne? Ty jsi unavený. Ty to zkusíš. Zkusíš to, ty jsi moc unavený. Perozo to zkusí. Perozo je nemocný. No, sakra, Perozo nám asi umře, ale ty si běž rychle odpočnout. Musíme brzo najmout někoho novýho. Ježíš, to zvládneš. Pokud ti zbydou nějaký barvy teda. Sakra, další obraz a malíři si ještě malujou. Běž míchat rychle. Jsou tady 181 florinů, no to je krásný. Ty běž rychle do postele, protože ty nám na to asi umřeš. Urgentní. Sofonisba. No, tak ty a ty. A ty si běž taky třeba lehnout, proč ne? Tak. A 50 skill, dá se to zvednout? Tady nemají barvy. Tak, dá se to zvednout ten 50-kový skill? No uvidíme, zatím to necháme. Perozo ze Sandro je rychle. Počkej, Sandro.
Dá se to zvednout, protože Sandro není mistrem a... A má 50-kový skill. Já nemám postele, sakra. Musím ho takhle prohodit. Koukám, že Sofonisba maluje úplně všechno tady teďka. To je hrozný, ale to není dobrý zase. To jako si myslím, že není úplně dobrý. To by nemělo být. Kdo to chtěl vlastně ještě se stát mistrem? Sandro, ne? Si myslím. Domaluj to. Co je tohle? To je snadné, to si vezmeme. Gerardino. Perozo. Perozo. No jedině Sandro. Ale toho tam nechci dávat. No to ne. Hele, 94%, protože Sandro bude dělat mistrovský obraz, ne? Má cenu vůbec dělat ještě mistrovský obraz, jako když je takhle starý? Kolik je Sandrovi? 64, když umře za chvilku. Tak myslím, že zase jako nemá cenu to dělat, ne? Tady Giacopo se aspoň na v posledních... Já jsem chtěl říct letech, ale to už nejsou možná ani léta poslední, to jsou spíš poslední dny. To vypadá skoro jak na poslední hodiny života. Ó, výzva pro Sofonisbu. Výzva! Že by ti někdo pomohl, Gerardino ti pomůže a ty byš míchat barvy, protože toho máme fakt málo. No, jedna vězdička k tomu chybí. To chce možná dva mistry, hele, na to. Giacopo asi zemřel. Zvládl to? Zvládl ten poslední skill? Ne? Teď nevím, jestli to zvládl, ale... Jestli se stal... Ty bláho, teď to nevíme. No, vy to budete vidět, když se kouknete na záznam. 269 lidí navštívilo jeho pohřeb, no. No furt to nedosahuje... A Sandro je nemocen. Ne, Sandro je blízko smrti. Sakra. Sandro je blízko smrti. No, když přijmeme, jakože doktora. Počkej, on běží čas. Sandro zemřel. Sakra, co to je? Co se to děje? Jo, kdo se to... Perozo se chce, mastery. Hele, Perozo, pak teďka zemřeš tady asi brzo. Nemají barvy do háje. Tak, ježišmarja, potřebujeme lidi, hoši. Lidi. Tak. 300, no. 500 nemůžeme. 500 za to dát nemůžeme, to opravdu ne. Ty bláho, to nám zemřeli dva najednou, Sandro a... Jak se jmenoval ten předtím, Giacopo? Jak jsem zapomněl, jak se jmenoval. Verzatel, muralist, diskrétní, Fingerpainter, to je jako, že maluje prstama, ne? Nebo jako, no buď to je to styl, jako, že maluje prstama, nebo jak drží ten štětec, tak... tam prostě plácá ty barvy těma prstama, je to celý zaplácaný a rozmazaný a... No ale má největší, má 18 skill, je mu 16. Najmem tohodle a bude míchat barvy jako každý nováček tady ve škole Barda Richieho. Ta škola se furt jmenuje po Bardovi. No, on, hele, urgentní. Sofonisbo, to bude tvoje teda, když je to urgentní. Perozo by se furt chtěl pokusit o svůj mistrovský kousek, no, nebo o své mistrovské dílo. Ten taky chce mistrovské dílo, ale Gerardinovi to umožníme, tomu je teprve 40 let a aby byl Gerardino mistrem, to skutečně by se hodilo teďka ve 40 letech. V jeho 40 letech, tak. To dáme sem, co to je, jedno hvězdičkový obraz, to by mohl tady namalovat mladej, zkusit, uvidíme.
Great Work nevezmeme a mohli bychom najmout ještě jednoho takového nějakého stubborn muralist. To je tvrdohlavej. Tvrdohlavá, Aldighiera. No, budeme jí říkat Orsi. Orsi, a je to lesbička, takže nám ji zabijou zase asi. Ale proč ne? Potřebujeme mladou krev. Jo, já nemám prachy, aha. Co chceš? Jo, tohle, no tak to jo, hele, to ti dáme. Perozo ti bude pomoct? No nepůjde, protože to je... Ty bláho, to nedáme. 72%. 40 dokonce. Jak to, že... Tak já to nechápu. Já jsem myslel, že se to odvíjí od toho skillu, že mají 50. A že se to odečte od toho. Oba mají stejný skill. Když tam dám Gerardina, tak mám 72% šanci. Oba mají stejný ještě styl a skill navíc, jo. A když tam dám Perosa, tak mám jenom 42% šanci. What the fuck? Nechci to. Tak, potřebujeme pořádnou malbu. Gerardino se pokusí o mistrovské dílo. Jasně, pokus se o to. 25 zlaťáků, to je krásný. Běž se učit. Perozo už jenom odpočívá. Perozo, promiň, ale už z tebe... Běžte... Ale Sofonisbo, běž je učit, prosím tě, jo? No počkej, to by se mohli prohodit teda. Protože... Se potřebuji taky naučit malovat. Perozo už jenom odpočívá, už je moc starý na nějaké malování. To už není pro něj. Už hezky odpočívá. Kouká tady přitom z okna na Florenci, na krásné město, ve kterém vyrůstal. A přemýšlí, jaké by to bylo, kdyby se kdy stal mistrem. Kdyby měl vlastní školu. Hele, ty si běž lehnout. Ty to běž dokončit. Tyhle dvě holky si rozumějí, no protože ona je lesbička a ona je holka, no tak to bude asi či... Ach jo. Ty vláho, ale dost si rozumějí. Koukneme na tohle. 183 zlaťáků by se teda hodilo, nebo florinů. Ale to nedáváme, no. No, my máme jednu teďka pitomou věc, protože máme strašně málo rozmanitej, hele, 85% šance, zkusíme to. Tohle nedáme ani kdybychom se po tento. No, bychom se mohli po tento a stejně bychom to nedali. S těma dvouma. Ale mě by zajímalo, co tady dělá tenhle mnich. To je nějaký úchyl. To nedáme taky. Se nám snižuje prestiž teďka hezky. To je nějaký úchyl tohle, tady šmíruje. Zvládli jste to? 220 perfection! Perfekciony! No ještě aby ne, když tam na to pracovali dva mistři. No to je krásné, dva mistři si půjdou lehnout hezky. A ty si běž taky lehnout. Běž zase koukat z okna. Běž si zase kochat tady místními krásami. Ale běž to namalovat teda. Když jsi teďka nově tím mistrem, vyběžte zase se učit. Tak. Ty už zase spíš. Slušný obraz. Může to namalovat tady Sofonisba. Může jí pomoct. To fany. Může jí pomoct tady Tofife. Ormanozo Tofife. Vy se můžete stále ještě vzdělávat Sofonisba s tím Gerardinem. Urgentní, no to je prosím.
To bude muset zvládnout Sofonisba, ale nevím teda, jestli to opravdu zvládne. Perozo je blízko smrti, najmout doktora. 60% šance, že zemře, když ho nenajmu. Hele, ale minule já se vsadím, že to tady nebylo. Když jsem to chtěl odmítnout. Když jsem to odmítl, tak tam nebylo to, že je 70% šance, že zemře. Podle mě to byl teďka nějaký patch, kterým to tam přidali. Protože zjistili, že když to odmítneme, toho doktora, tak se vlastně nic nestane. No, a Perozo zemřel. Perozo del Buleta. Zemřel, 280 lidí navštívilo jeho pohřeb. Rip in pieces. Ach jo. Tak celá naše stará garda zemřela. Celá naše stará garda zemřela. Jacopo, Perozo. A to třetí už si nepamatuju. Ach jo. No Sofonisba nějak nestíhá. Mistře. Sofonisba letěžce nestíhá. To nedáváme. No to je jedno, běž pomoc tomuhle. Na to, jasně no, na to potřebujou být dva lidi. Jasně, už je mi to jasný. Dva lidi prostě na ten mistrovský kousek. Nebo mistrovský kousek na kvíle velký obrazy. Potřebují být dva lidi. Ale proč ty tam nejseš? No proto. To pak je o ničem jiným takový obraz. Můžete si lehnout. Máme tady zase Great Work, tak možná počkáme, než si odpočnou trošku, podíváme se, co je zač. To je moc velký, to děkuju, nechci. Tohle to bereme, to si vedeme Gerardino a Sofonisba jde tady studovat staré svitky posvátné spíš staré svitky umělecké, s nimž dosáhne zcela nových a netušených možností a výsledků uměleckém světě. Hele, ty chceš už jít na cesty, co? Tak běž, musíme najmout ale novýho zase. A tak já nevím, jestli z toho, tady z toho distriktu, anebo z města, nebo z celé země. To je super, že to je takovýhle talent, ale je to za 500 zlatáků. Jo, za 500 byl, jak jsem minule, jsem se o tom tady zmiňoval, tak to je až to prohledávání země celý, že pošlete jednoho z umělců. Já myslel, že už i města, že i do města pošlu jednoho z toho svých umělců a on to prohledává, takže ho nebudu moc používat, ale ono to jenom při prohledávání celý země, tak to jo, za 500 plus přijdu jednoho umělce, no to je krásný, to se vyplatí. Ne, půjdem tady distrikt. Nikdo tady není zajímavý. Nikdo zajímavý tady není. Čekáme si zase pár dní a uvidíme. Uvidíme, třeba se někdo objeví. Urgentní. Ježišmarja. Orsi taky chce jít. Tak běž, holka. Ty si běž odpočnout, protože teď to bude muset zvládat ve dvou. Ve dvou to tady... Nemáme dost florinu? Jo, ono to stojí stovku. Jo, takhle. Tak to jsem přišel o stovku. Aha, ty jsem si to vůbec nevšiml. To je krásný. To je prostě úžasný. Ty bláho. No. To bude muset ale brzo někoho najít. Protože takhle to ve dvou asi jako dlouho nebudou moc stáhnout. No uvidíme. Našetříme nějaký prašule. Možná fakt zkusíme toho
Možná fakt zkusíme to město, že jo. Nebo spíš to, no to město, ne tu zemi za těch 500, ale to město za 300, našetříme nějaký floriny a pošleme. Nebo nikoho nepošleme, spíš se podíváme po městě. Zdali pak tam není někdo, kdo by se chtěl přidat do tady školy umění Palaricciho. Great work, ten je úžasný. Děkuji, nechci. Co ty máš? To je easy peasy. No. Každopádně, to by mohlo být asi tak pro dnešek všechno. Já vám moc děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video, který byl teda extra bohatý na úmrtí. Zemřela nám celá stará garda. A zůstali nám nováčci. Za to máme dva mistry, což je fajn. Což je rozhodně fajn. A teďka zase musíme nabrat mladou krev, aby jsme se zase dostali trošku dál. A možná to tady i rozšířili, našetřili nějaký peníze a konečně se rozšířili přes celý tady, přes celou Florenci a měli tu největší a nejúspěšnější školu umění v celé, nejenom Florenci, ale v celé Itálii. Tak já vám moc děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video z Painters Guild a my se uvidíme zase někdy příště. Tak čau.